Já se jmenuji Ludmila Pospišilová. Narodila jsem se 6. listopadu 1938. Můj tatínek František Drápal, narozený 14. června 1907 a maminka Ludmila, rodné jméno Daňková, potom Drápalová provdaná, narozená 16. února 1913. Sourozence jsem měla, ano, Františka Drápala, ten se narodil 9. ledna 33. Protože to dětství vlastně bylo za války a bylo ještě vlastně ochromeno tím, že tatínka zavřeli. Takže ono to tak zas až růžový nebylo, ale to dítě si to neuvědomuje, takový ten těžký průběh té války, nebo tak my jako děti jsme to sice chápali, že je válka, nebo jsme v něčem se museli uskrovnit, nebo tak, ale řekla bych, že to dětství tady nebylo zas až tak špatný. Byli jsme schovaní ve sklepě, předtím jsme byli v různých krytech, včetně hájenky. A byli jsme u sousedů ve sklepě a tam sousedí měli na dvoře přichystané betonové roury na prodloužení studny. A my s tím sousedovým klukem jsme stáli na těch rourách a lítala anglická letadla. My jsme jim mávali a teď oni v tom sklepě zjistili, že ty dva parchanti chybí. Tak ten vyběhl a tak nás vzal takhle za krk tak nám hlavama o sebe mlátil do, do, do toho sklepa, když jsme se tam dostali. Jinak si pamatuju, že teda tady nad Koválovicem spadlo letadlo, ti kluci tam šli, můj brácha mě teda zaháněl, já jsem nesměla s nima jít a donesli si odsaď nějaký takový stanilový proužky to, tím se nějak rušilo vysílání nebo něco, já si to přesně nepamatuju. To Už byl březen duben, když se začaly tady ty nálety. První stěhování z domu bylo do Vinohradu, tam byla vykopaná obrovská jáma, na tom bylo chvojí. Tam nás tehdy taky bylo aspoň 30, 40, to si vůbec nepamatuju. Vím, že v noci mě máti zbudila z mazali jsme tam pak jsme byli na té hájence, pak jsme byli tady u těch šafaříků, oni jak měli řeznictví, tak tam měli různé ty místnosti, že tak tam jsme taky byli, taky nás tam bylo hodně. A ve finále jsme tady, tady byli u sousedů, tam byla i tatínku, i bratr ze Sivic s rodinou, tam nás bylo taky hodně, ale zase u nás byl ve sklepě zazděný potraviny. No to by nikoho nenapadlo, kdyby dělal kontrolu, protože to bylo poznat, že je to zazděný, je udělaná falešná polička, že? A tam bylo schované sádlo a prostě takové věci, které byly trvanlivé, aby s, kdyby náhodou, aby bylo co jíst. Všem nedošlo na to, že by to někdo kontroloval nebo něco, no ale v té době ti lidi dělali všechno možné, aby se zachránili nebo aby uchránili tu rodinu od nějakého hladu nebo něčeho. období těch tří let, já si třeba matně pamatuju, první moje vzpomínka na tatínka je, že mě držel v náruči a trhali jsme třešně do umělého kelímku. Jinak nemám vzpomínku, až prostě jsem ho viděla v tom květnu 45, když se nám vrátil. Můj tatínek měl autodopravu a vozil z Vídně zbraně sem. Ještě s nějakým panem Hromkem ze Sivic. Ta jeho vnučka taky žije, jmenuje se Kulhánková, učí tady ve škole. Někdo ho udál, on věděl, kdo ho udál, nikdy se nemstil. No a byl, řekla bych, před ním už bylo, bylo vlastně zavřeno spousta těch, nebo asi těch, asi 10-12 lidí bylo zavřeno Potom těch šest teda zastřelili, ale řekla bych, že byl jako jeden z posledních, co byl zatčený. I když tatínek třeba věděl, nedá se říct, kdo ho udal, ale kdo mluvil, až už potom, potom byl zavřený, tak nikdy to tomu pánovi neměl za zlí, protože říkal, že kdo neprožil výslech fašistů, tak nemůže o ničem takovým uvažovat a mluvit. Neměl mu to za zlý. Ovšem, to, to původní udání bylo z místních občanů, kteří obdivovali faši nastupující fašismus. Po válce to tady odnesli lidi, kteří vůbec nikomu neublížili, ale kteří třeba měli pálenici, kam chodili Němci pít. A mohl ten páleník říct, já vám nenaliju? Nemohl. A to teda po, po válce, vlastně tady byli takoví ti vlastenci, kteří tam ho nechali, udali ho samozřejmě, nechali ho zavřít, vy, vy, vybrali mu barák. A to byly prostě věci, který, s kterými se tatinek nikdy nestotožnil a měl to teda velmi za protože ublížili úplně jiní lidi, než to odnesli. Tady jsem měla v Šumicích jenom babičku, to byla tatínková maminka. Dědečka ne, protože ten zemřel v roce 37, než já jsem se narodila. Babička byla jako třetí žena mého, dědečka tehdy mu říkali Stařeček. Byl starosta tady v obci a první dvě ženy mu umřely. A teda s tou třetí ženou, mojí babičkou, měli čtyři syny. Z toho předešlého manželství. Jeden syn mu zemřel v Minsku v ruském zajetí za války, první, za první světové války. A jinak jako, no bylo to, babička byla útočiště, protože maminka tím, že jako jsme neměli žádný výdělečný ten autobus, jsme sice měli jeden náměnci vzali jeden, tady nechali jezdit, ale maminka šila takové nějaký papírový taštičky to byla zakázka od těch Němců nebo od nějakého družstva, nevím už. Takže já jsem u té babičky jako hodně přebývala a to bylo tady na prostředku dědiny, tam jak je dnešní pomník. Ten pomník tam byl úplně jiný, to byl pomník, který byl postavený padlým za první světové války. Takže babička vlastně tam bylo útočiště moje. No a druhou babičku a dědečka jsem měla ve Tvarožné, maminčiny rodiče. A to si velmi dobře vzpomínám, když byla fronta a byli tady ruský nebo sovětský vojska, jak chcete. Tak protože děda byl taky ve válce, taky v zajetí ruským, takže uměl trošku rusky. A přišel se na nás podívat, jak to teda tady vypadá u nás, protože maminka byla jeho nejstarší dcera. No a my jsme měli v kuchyni takovou poličku, a tam byly takové pixličky na cukr, na, na, kořenky, cukr, mouka, takové menší kořenky a nahoře byly hodiny. A samozřejmě, když náš uh, děda se teda vyptával, tam byl a byli tam ti sovičtí vojáci a řekl jim teda, že ten jeho zeď je zavřený v Madhausenu, tak vytáhl z ruksaku ty naše hodiny a vrátil mu a říkal, na, Germán zabral. Ale můžu vám říct, že jsme se tomu jenom zasmáli, že nikdo jim to neměl. zlý těm vojákům, protože víme, čím prošli. Podotýkám, že jsme celých těch pět let války zabíjeli na černo, v prase. Samozřejmě, že to nešlo ututlat, že to se vědělo, ale opravdu nás nikdo neudál. Takže jsme co jíst měli, neměli jsme žádnou nouzi, akorát teda peníze chyběly, tak to maminka dotahovala nějakým těma šitím těch, jak ona říkala, kabelek. To byly takový jako, jako je náprsní taška, ale bylo to papírový samozřejmě. A vím, že to jezdili lifrovat do Komárova. V Komárově byly skleníky, tohdy se říká, že to, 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 tam mají bulhaři. A přišel nálet, byl to tak asi březen nebo duben, začátek dubna 45, takže vím, že přijeli teda značně pozdě z toho Brna, celý jako byli takový uprášení to, že dokonce ta maminčina kamarádka se probudila vedle koně, že to tam se všechno schumelilo dohromady, ale nikdo tehdy tam nepřišel o život, akorát byli zranění, pořezaní od skla. Něco, co si pamatuju já, že jsme byli tady v háje, na Hajence Šumické, i když Šumická Hajenka to není, protože to je katastr Pozoric. Ale byl tam pan kolečkář, který nás tam jako vzal, protože vlastně soucítil s náma, že, nemáme, že máme toho tatínka zavřeného. A on tam v té době schovával nějakého buď partizána nebo ruského, Rus, rusa, nevím přesně. Bylo to takový, samozřejmě před náma dětskama se nemluvilo, že se to tajilo, ale my jsme viděli, že se něco děje. A dokonce tam tehdy přijelo Gestapo, ale nenašli ho. Nějak, nějak se to tak vyřešilo, že prostě oni odjeli, ale vím, že ten člověk tam byl, protože si to potom naši, naše máti s, tou, s těma kolečkařama samozřejmě o tom vykládali, jaká to byla obrovská klika, že by mohli být vystříleni všichni. V vesnice přijeli Němci a my jsme měli vrata, pochopitelně, protože to byl garáž na autobus a já jsem sice teda číst ještě neuměla, ale vím, že jsme šli z té hájenky domů a na, na těch vratech jsme měli napsaný sedm man, čili sedm mužů tam bylo ubytovaných u nás. A z těch sedmi Němců byl jeden sudeťák, který mluvil velmi dobře česky, Dokonce jsem od něho dostala i čokoládu teda. I když jako nevím, čím jsem si to zasloužila, asi to nebyl špatný člověk, no nebyli všichni stejní, že odešli a přišli Rusi, pak přišli Rumuní a pak přišli zase Rusi, jak se vraceli zpátky už jako domů. Takže vlastně tam bylo živo až nějak do toho 10. 12. května. za války jsme pekli chleba tady u místního pekaře. A protože pan pekař nějak si začal česat ty vlasy na druhou stranu a měl i toho knírka malého, fanděl Němcům, no. Prostě řekl, že nám, tatínek už byl zavřený a že nám nebude pít chleba. To se vždycky chleba se udělal doma do těch sláměnek a odvezl se to na tragaču do pekárny, ne? a on řekl, že nám nebude píst chleba. Tak právě ta babička moje říkal, že to bude píst ona jako na sebe. Jenomže pan pekař nebyl blbý, on věděl, že babička je výměnkářka, že ta dostává od syna dalšího chleba, takže ani tam jsme neuspěli. No takže jsme dali do Koválovic k pekařovi se dala, dala mouka, to, co jsme měli doma. A Koval, a pak jsme s bráchou pro ten chleba chodili do Kovalec, byla to Tříklová štricla, velmi dobrý chleba, si pamatuju jako dítě. A tam jsme něco dopláceli, nějaký peníze a on nám ten chleba pekl. A potom samozřejmě po 48. roce ten kovalovský pekař zrovna neměl dobrou pozici, na rozdíl od šumického pekaře, který se zase jinak obrátil. Takže bohužel tak to je. asi 21. nebo 22. května se tatínek vrátil z toho Mauthausenu a protože jako tím, že byl řidič, ne, tak dostal od generála Petna dalm sanitku obrovskou, velkou a on vlastně jak jel z toho Mauthausenu, tak po cestě, byla trasa Budějovice a takhle až sem, plus až do Ostravy, tak rozvážel ty vězně, kteří jako se vraceli z toho Jinak by se asi domů nedostali, protože vlastně vlaky nic nefungovalo a oni byli tak zbídačelí, že by to asi ani ne, nezvládli tu ten návrat domů. A vím, že se asi dva dny předtím, to vím jako od maminky, že dva dny předtím jeden pán, který byl žid, který se vrátil tady a řekl mamince, že Frantik je na cestě během dvou, tří dnů určitě přijede. No a tak teda náš otec opravdu přijel, bylo to myslím zpátka na sobotu v noci a tu sanitku předal, pokračovali s tím až do Ostravy a tam si zase vyzvedl, to byl Mezinárodní červený kříž poskytl, tak tam si zase vyzvedli tu sanitku. Takže náš otec se vrátil někdy v jednu hodinu v noci. A my jsme v té době měli psa, čuvače, takový velký bílý pes, a on tím, že mati ho nechala pořád uvázanýho, tak on byl zlej, ona mu tam už i to žrádo, když mu dávala, tak mu to tam štrpala lopatou, prostě bála se ho. No a prostě tu noc, když náš otec přijel, tak tady zase známý přišel, my jsme mu říkali děda, on mě řeznictví, ti nás taky zásobovali různýma věcmi za války. Ten děda Šafařík přišel a říká: Jenom ať ten fanoch nejde k tomu psovi, nebo on ho zežere. Jenomže když ten pan šafarík přišel, tak ten pes už tomu fanochu seděl u nohy, olizoval ho, kňučel a vítal ho. A tak jsem si říkal: Jak to, to zvíře za téměř čtyři roky ho poznal? Přitom se vrátila troska. On měl 82 kg a tady měl asi 630, když přišel. A poznal ho. To bylo, to bylo, tak něco úžasného. Zatímco já jsem ho teda nepoznala a já jsem se ho trochu bála, vám řeknu. Protože jsem si ho nepamatovala. A teď tam byl vlastně najednou přišel pro mě cizí člověk, že byl to, bylo to složitý navázat ty vztahy jak pro něho, tak pro mě. Brácha, jo, ten je o šest let starší, tak ten jako to vzal, ale mě bylo těch šest, já jsem si ho fakt nepamatovala. To bylo takový dost dlouho, to trvalo, než jsme k sobě našli cestu. Ten náš otec, když se vrátil z toho Mauthausenu, tak si, dove, si dovezl košili, kterou měl, kterou teda jenom jaký mohl vyprat nové studené vodě, to tamto, která byla vidět, že zakrvácená. Tři fotografie z toho Maudhausenu ty hromady mrtvých těl, kostry jenom, hrozný. Tatinek byl zavřený s panem profesorem Podlahou z Brna. Byl to svět, téměř známý chirurg. Pan profesor operoval tam nějakého toho vysokého Němce, který měl nějaké střevní problémy velký. A Měl samozřejmě už na krku. Jestli se to povede, tak dobře. Jestli se to nepovede, tak jdeš ke zdi. No, povedlo se to. Tak potom ještě na tři měsíce šel vedlejší tábor, byl guzen vedle toho Madhausenu, tak šel na tři měsíce tam, tam taky léčil. No a tím pádem si tam vybudoval vlastně takovou pozici, že teda jako je dobrý chirurg. No a tak když se vrátili z toho, Koncentráku, tak naši se s nimi po, po válce samozřejmě stýkali. V 49. roce bylo poslední běžmování, tak u toho běžmování nám teda zakmotry byly. Naš teda dostal půjčku, že si prořídil další autobus, který mu v potom znárodnili a ještě musel splácet <laughs> vlastně. Ale zase na druhé straně vám řeknu, vstoupil do strany, protože si my, nemám mu to zlý, protože si myslím, že ti lidi, kteří prostě prošli tady tím vším, těm komunistům věřili a vůbec neviděli, která by je, co se děje v Rusku nebo tak, že a takže potom byl jako zaměstnaný u ČSAD v UČSAD Brně, potom ve Vyškově. Ale jako vtipný bylo to, že ještě splácel, když už neměl autobus, tak ještě splácel. Čili splácel znárodněný autobus. Ano, splácel znárodněný autobus, no. No tady byly asi dvě auta, měl dvořáček, pekař měl auto, šafařík, řezník měl auto a pak pan Tinka, tak tři. po válce samozřejmě jsme dostávali ty balíčky od Unery, to byly plechovičky a v tom teda pro nás byly zázraky, tam byla čokoláda, sáček na kafe, tak to nám tak nic neříkalo, ale lentilky, první lentilky jsem viděla v té konzervě. A tu čokoládu, no na to, a samozřejmě takové sušenky, tak jak jsou teďka ty petitky, takový bez vůně, bez zápachu, no ale pro nás to bylo něco, protože jsme nic takového nezažili, že? tak to byl taky velký zážitek. A pak jsme dostali, já nevím přesně, který to byl rok, jestli 46, 47, to vám nepovím, byla mezinárodní organizace UNRA a od toho jsme dostali oblečení z Ameriky. No maminka teda, a i mě teda musela řezat, protože já jsem to nechtěla nosit ani za živý svět, protože to byla divná moda pro nás. Já chápu, že to bylo kvalitní, byl to plišovej kabát, no ale já jsem to nechtěla nosit ani náhodou. Pak mě z toho pan Krejči železný ušel bundu a to už jsem teda nosila. Ale od té únery jsme dostávali nejen teda ty konzervičky, ale i oblečení. Já jsem do první třídy nastoupila až po válce, vlastně v září 45. A protože já jsem bydlela u školy, tak jsem tam měla teda blízko. A vlastně já jsem teprve začala poznávat e, kamarádky, protože my jsme tam vlastně byli jenom dva domy, pak byla mezara, žádné děti jiní tam nebyly, než sousedůj kluk a vlastně e, řidicích kluk. Takže já jsem tam kamarádila jenom s klukama. Brácha teda, ten byl o šest let starší, tak ten mě nebral. Ale ti dva se mnou jako, tak jsme zažívali společně všelijaký ty, Hry, že jsme třeba na jaře hráli, že tam vo, volně tekl potok. Takhle bylo to, potok se tomu ani nedá říct, ono tam teklo kde? Co, že? Tak jsme tam hráli ty nože. Vím, že jsem to tomu sousedovi klukovi, ho, tak ten nůž se mu zapíchl tady pěkně mezi palec a ukazováček. No přežil to, a já jsem to přežila. A pak jsme teda hodně hráli s balonem, to, to tam se slízalo k té škole. Tam nebyly domy, tam jak jsou teďka ty domy, to byly vlastně jenom mladý. Nic nejezdilo v té době, že tak my jsme se tam mohli hrát od rána do rána, tam nás, tam nás nemohlo nic ohrozit maximálně, když se vracel sedlák z pole, tak otevřel mlad, vyjel tam a my jsme zase zavřeli a zase jsme si hráli dál. Protože žádný jiný hřiště v Šumicích nebylo, takže se vždycky nějaký plácek objevil v určité části té vesnice a my teda jsme hráli za to už u té školy s balonem, potom jsme začali jezdit na kolách a to taky byl zážitek, protože vy si neumíte představit holku, která se učí, která jezdí na kole pánském, jak se to říká v Šumicích pod já nevím, jak by to bylo správně, ale tak je člověk celý nakřivený, no ale tak každé kolo neměl, tak se jezdilo na tom, co bylo. A to byly další takové zážitky, že jsme si vyrazili třeba i do pozoric. V pozoricích fungovalo koupaliště. Mám dojem, že se platilo nějakých 50 halířů za ten vstup. Už si to přesně nepamatuju. Ovšem byla to pozor, byla to stará měna, nebylo to, bylo to do roku 53 co si já vzpomínám, to počasí o těch prázdninách vždycky v té době, těsně po té válce, si myslím, že bylo opravdu pěkný. Dokonce ten 47. rok, jak říkají, že bylo obrovský sucho, což my jako děti jsme neregistrovali. Pro nás bylo úžasné, že bylo teplo a sucho, že jsme mohli chodit na koupaliště, že to mělo důsledky jiný, to my jsme vůbec nevnímali jako děti. My jsme byli vlastně takový děti přírody, my jsme chodili do lesa. My jsme si, no tak teď taky nevím, jestli by to prošlo, protože my jsme si z mechu stavěli takový domečky, z ložnice, z mechu, tam jsme na tom líhali. A to bylo, to bylo takový úžasný dětství, to vůbec jako, přitom ty rodiče naše vůbec neměli tuchu, kam my chodíme, ani se o nás nebáli, pravděpodobně vůbec jako si nepřikládali žádné starosti, protože samozřejmě po jsme se vždycky dostavili domů. Nikdy jsme na nikoho nežalovali, nikdy se nestalo, že by nám někdo ublížil nebo něco. A když jsme měli něco mezi sebou, tak jsme si to vyřídili mezi sebou, ale nikdy jsme to netáhali domů. My jsme si žili teda na tu dobu, když to porovnám s dneškem, jsme si žili úžasně svobodně. Bez ohledu na to, jaká doba byla, ale děti, že si žili maximálně svobodně. Já jsem chodila do školy tady, do pátého ročníku tady a potom do Pozorice do Měšťanky, která se potom přemenovala jako střední, pak se zase na osmiletá střední. A my jsme vlastně byli první ročník v tom 53. roce, co vycházeli dva ročníky současně. Každou sobotu se zametalo venku před domem, to se pokropilo konuji vody a zametalo se, ať tam bylo nebo nebylo, prostě to bylo takové, že se to dělalo prostě. Celý prázdniny jsme chodili do lesa na šišky, protože šišky padají jednou za čtyři roky nějak, tak to myslím je. Takže když to padlo do toho roku, kdy teda šišky padaly, tak jsme chodili den o deně s košičkem na záda, jsme chodili do lesa. Předesílám, že jsme samozřejmě vždycky vybírali ty šišky, které už byly hodně rozvité, aby ten koš byl dřív plný, pak jsme dělali ty ptákoviny různé. No ale když to byly, když už nebyly a byly ty zavřeny, a můžu vám říct, že máme na dvoře takový, takový, přístavek, kde byl pod tím chlívek, nad tím byla malá taková půda, a že ty šišky jak prostě schly a roztahovaly si, že nám to málem zvedalo z křidlici, ale topilo se tím úžasně, protože taky byly problémy s uhlím, že I když horníci plnili na 150 a i navíc procent, takže uhlí nebylo, takže jsme měli i uhelné prázdniny ve škole. Pak jsme chodili na pole, samozřejmě jsme chodili na pole, když byli žně, tak jsme chodili, pokládali jsme povřísla, nebo jsme to nosili do těch skláda, do těch mandelů, což jsme teda neuměli, ale nosili jsme ty snopy k tomu a tam to někdo povolanější stavěl. Pak, když se mlátilo, obili jsme, pomáhali. Třeba ten můj strýc, tatínku, nejstarší bratr, byl takový ten malozemědělec, takže měl tu mlátičku, která byla ještě, nemě, nebyla čistička, takže potom se to obilí ještě muselo čistit. Nebyl tam samovas, takže se to vlastně ručně vázalo těma povříslema. Taky před těma žněma se ty povřísla dělali z té žitné slámy, to bylo takový, na to byl takový forichtung, takový zařízení. Ale to bychom všechno absolvovali. Nikdo neřešil, že, jako nám, že jsme nezletili, že bychom neměli pracovat. Děcka měli svou povinnost. Dokonce třeba my jsme měli teda svoji vodu, ale byli a v Šumicích zvlášť teda byly domy, kde se chodilo daleko pro vodu, takže ty děcka nosili vodu. My jsme teda měli pumpu, ještě jsme neměli vodovod, to jsme budovali až po válce. Ale Šumice byly velmi suchá vesnice, která se dá říct, že zachránil vodovod. Taky jsme doma, třeba umývání nádobí nebo škrabání brambor, příprava na obě takové věci. To všechno dělali děti, to jako, to maminka řekla, tady voškrabeš brambory nebo nalopeš cibulu nebo uděláš to nebo to. A to bylo. Můžu říct, že se nám to nelíbilo, že jsme dělali takový ty jako ukřivděný ty, ale stejně jsme to udělali, anebo museli jsme to udělat. Ale když se pralo ještě doma, tak zase ty děcka nanosili vodu, pak pomáhali máchat, pomáhali různě při tom praní, třeba jenom přikládat pod kotel, sledovat to nebo co. Nebyli jsme z toho nadšení, to vám nebudu vykládat, že jsme pomáhali rádi, byli jsme z toho otrávení, ukřivdění, všecko, ale normálně jsme to dělat museli, že? Domácí zvířata jsme měli kočku, psa, prase, králíky, slepice, kačeny. Teď bylo, že se musel jít na jaře na rypanku, na pampelišky, to jsem byl takový už speciálně se vypíchl pro ty králíky, na kopřivy. Teďka, když byly ty kačeny, tak samozřejmě taky kopřivy, nebo se řepa, tak se ulamovaly ty listy, to se krájelo, míchalo se to se šrotem a s bramborama. To taky byla dětská práce, to jako ty rodiče brali jako samozřejmě. Když brácha byl, když já jsem tak měla těch 10 let, tak už byl na internátě, tak já jsem musela večer, nebo na večer zatopit, ohřát vodu, aby byla pro to prase vřelá voda, aby bylo na umytí vřelá voda. Dokonce mě Máti naučila vařit kávu, vařit meltu, teda nebyla zrnková káva, že? Vařila se melta. Tak to byl jako můj úkol. A navíc, jak jsem už uměla číst, tak jsem prostě musela vystříhat, byly potravinové listky na potraviny, to taky jsme ještě nezmínili. Potravinové listky a na textil byly šaten, takzvané šatenky. A po válce do roku 53 a Máti mě naučila, dvou, kupovali jsme do úklové chleba, tak mě máti naučila, kolik mám vystřihnout těch lístků, a tím pádem jsem měla na starosti chleba. A už se nikdy nestarala o to, jestli máme nebo nemáme. To byl můj úkol, to já jsem prostě musela sledovat. V pátek večer jsme kup, jsem kupovala 20 rohlíků, vystřihala jsem ty lístečky 20 rohlíků. Z hospody jsme kupovali takovou, to bylo, myslím, pět litrů, taková kiveta sifonu, na sifon. To bylo pití moc dobrý, do toho se dával domácí sirup, který maminka vyrobila, tak to jsme si tím osladili. To museli dělat téměř všechny děcka. A myslím, že ty, co měli hospodářství, takže to měli ještě o to těžší, že, te, že tam té práce bylo zase ještě víc než třeba u nás. Třeba když já jsem byla, tak myslím, v té první, druhé třídě, tak jsme ještě chodívali hrkávat po pak to skončilo, na Velikonoce, pak to skončilo. Nevím, jestli to skončilo vlivem 48. roku, protože takový věc já jsem tehdy nesledovala jako děcko, že? No tak měli jsme takový hrkačky, hm, tak jsme s tím otáčeli, nebo klepače. To, co oni teďka už mají různé tragáčky, takový to. A my jsme měli takový, já jsem měla teda vyloženě klepač a pak jsem měla takový to, Držíš a otáčí se to takhle, tak to dělá takový ty zvuky. To jsme chodili podivně, protože zvony údajně odletěly do Říma, že? V Velikonoce se drželi tak, že teda tady chodili třeba na ten Mrskut chodili i holky, to se v Šumicích drželo. Tady se nedržela smrtná neděle, jako třeba v Koválovicích, tak tady se drželi Velikonoce, že chodili po, po mlásce a i holky, i já. Pak si vzpomínám, že třeba byl svatý duch, já to, nějak tak, to, bylo nějak na začátku června, mám dojem. Předtím ještě bylo boží tělo, to jsem měla košiček, rozhazovali jsme v pozoricích lupinky z pivoní. Pak byl nějak ten svatý duch, vím, že naše máti vždycky to muselo být nali, zalíčený na dvoře. Jo, líčila se vápnem, se líčila, dělala se černá obrovnávka, to byl takový zvyk, pak už se to stejně taky nedělalo. Pak byla 15. srpna bývá v Pozořicích pouť. Pokud to padne do středy, tak je to předtím, pokud to padne za středu, tak je to po 15. Tak to se velmi dodržovalo, ta pouť to zase muselo být umytý v okna, zalíčený, uzametený, všecko uklízený, vysmejčený, napečený koláče, cukrový, chodili se peč koláček pekařovi. Potom Vánoce. Vánoce samozřejmě stromeček, to jsme dodržovali vždycky stromeček dárky, no dárky byly samozřejmě měkký, že jako vždycky, ale u nás byla vždycky knížka. Každý Vánoce byla knížka, to jako byl takový daný ten, bez knížky to nešlo. Hračky ani si moc nepamatuju. Jednou jsem dostala takovou krajačku, která na hraní byla vlastně nepoužitelná, ale knížky byly, pamatuju si první, si pamatuju staré pověsti české, pohorskou vesnici. A od té Boženy Němcové to bylo rok co rok, bylo něco. Pak si pamatuju, jsem dostal nějakou ruský překlad, čtvrtá překážka, žil jsem na Čukotce, ale mě to bavilo ty knížky, já jsem přečetla kde co, já nemůžu, jako, i když to bylo ruský, mě to nevadilo, já jsem byla ráda, že čtu. Takže všechny takové ty zvyky se vlastně na té vesnici dodržovaly. bylo terapiet pět obchodů jako s potravinama, takže dost, ale v Pozoricích navíc byla drogerie, bylo tam jako domácí potřeby, byl tam baťa, cukrárna tam byla, což tady nebylo v té době, takže bylo to takový pro nás takový malý městečko, no. Takové rozptýlení, když jsme chodili do školy, tak samozřejmě jsme chodili cvičit do Sokola. Sokolovna byla tehdy malá, později se přebudovávala, vyhořela, my jsme si tady zažili se Sokolovnou. No a každý rok byly takzvané dětské radovánky, tam jsme něco nadcvičili, tam jsme předvedli, pak jsme dostali párek, rohlík a žlutou sodovku, což byla odměna, teda královská pro děti v tehdejší době hodně se hrávalo divadlo tady. Dospělí hráli, samozřejmě někdy jsme, někdy děti, když tam byla nějaká role pro dítě, já vím, že tady byla, hráli paličovou dceru a tam byly dvě děvčátka, mě nevybrali, já jsem to tak těžko nesla, teda, že jsem nemohla hrát. No, pak se mě povedlo v jiných. Hodně se hrávali divadla, protože vlastně ta kultura jako nebyla tak příliš dostupná pro ty lidi. Zvenkova a tím vlastně, že ti místní už byli tak jako známi, že se vědělo, že ten je dobrý, ten je dobrý, tak většinou se hrály veselohry, ale vím, že se tady hrála taky Půlnoční mše od Karvaše, pak tady hráli nějakou Mordovou roklí, že to bylo prostě takový zaměřený na tu válku, ale většinou se hráli veselohry, dokonce i mali takový operetky, že tady byly pár co umělo, lidí, co umělo zpívat, nebo hrát na housle, na harmoniku tehdy. Tehdy taky v hospodě býval úplně jiný život. V hospodě se zpívalo. Teďka v hospodě každý čumí na televizi, ale tehdy v hospodě, jak prostě ta hladina alkoholu měla určitou úroveň. Nemyslím, že byli opilí, ale byli veselí a zpívali. A to bylo hezký. Mně se to hrozně líbilo. To teďka jako neuvidíte. Každý rok byl tady ples, tehdy ještě byly ty čtyři strany, že? Politické strany, takže. Vím, že nahoře býval ples sociálních demokratů a na Sokolovně býval ples, nebo Věneček, to byl Věneček, to, to byl Sokolů nebo Národních socialistů tady, jak je teďka budova obecního úřadu, tak tam mývali lidovci a hasiči ples. No a to byly poměrně všechno malé sály, že no, ale tehdy to stačilo, tehdy jako lidi nebyli tak nároční. A navíc vždycky tam chodili ti za tu určitou stranu, že? Takže se vešli. A to bych řekla, že tehdy ta dědina byla taková pospolitá, byť se teda dělili na ty strany, ale byla taková pospolitá. Já si myslím, že to začalo všechno potom až později, až byly takové všechny ty prověrky, takový ty vyhazovy z toho místa, ty to nemůžeš dělat, ty to nemůžeš dělat. Tady ale ti lidi za celou tu dobu vlastně od toho 45. roku, když to vezmu, takovým tím nadšením, že aby si tu vesnici jako zvele tady se postavila školka, postavila se škola, pak se Nadstavila škola, postavila se sokolovna, vyhořila, postavila se znovu, postavila se sauna, sama obsluha a to se všechno vlastně postavilo brigádnickýma hodinama. To se všechno postavilo vlastně, za, ti lidi zadarmo to odřeli, že? Můžu říct, že třeba ti představitelé obce byť byli komunisti, protože nikdo jiný taky by nemohl dělat předsedu toho Národního výboru než komunista, ale pro tu dědinu udělali maximum. Obec jako taková byla hodně červená, hodně komunistická. Jo? Tady byla vlastně dělnická třída, tady zvítězila na plné čáře. No a v 68. roce samozřejmě mladí lidi jako byli nadšení z toho, co se začalo dít, že? Mně to bylo sympatický všecko. No a pak teda nastalo to ráno, No a manžel učil ve Slavkově ve škole na zemědělské, to byla taková zemědělská učňovská škola. Takže měl prázdniny, já jsem vstávala ráno do práce, pustím rádio, a teďka zi slyším jako to varování a prostě tu zprávu nevěřila jsem svým uším, tak ho budím a říkám mu, že teda nás obsadili rusy. No a tak samozřejmě já jsem jako na cementárně prostě jsem taková byla trošku hlasitější, takže mě z cementárny potom díky mé účetní mě vyhodili. Manžela vyhodili ze Slavkova z práce, takže vypadl teda jak z kina, z té školy. Nevraživost byla, ale drželi spolu právě ti lidi, co byli tak toho stejného myšlení. A vlastně ti, co byli takoví ti zapálení červení, tak vlastně pocitovali, že teda jako ten odstup tam je. Myslím si, že některým příjemně nebylo. Ale bohužel tak to vždycky bývá, že... Ale tak myslím si, že ta dětina tehdy jako byla taková stmelenější, že teda jako věděla se, před kým se nemůže mluvit. A vědělo, věděla, taky se poslouchala Svobodná Evropa a to bylo taky dobrý protože v Brně samozřejmě na barvičce byla rušička, takže tam jako v Brně neměli šanci, ale v Šumicích to šlo jak vojen, korek nastoupil Gorbačev, to bylo bez rušení už. Washington, ten, se ten ten byl dobře slyšet vždycky, ale ta svobodná byvala rušená. Takže my jsme ráno v práci vždycky měli jako tiskovku, co hlásili, co bylo, co bylo, co nebylo. My jsme se cítili naprosto svobodně, protože my jsme na ně kašlali. že jsme sledovali tu svobodnou, tak jsme byli zklamaní trošku z toho, protože vemte si, že od prázdnin už se tady zhromažďovaly ty trabanty, že v Německu to vřelo, v Maďarsku to vřelo a Polsku a tady furt nic. Tak jsme z toho byli takový trošku zklamaní. Pak ten 17. listoval samozřejmě to všichni přivítali. Teď s každým, každou hodinou, každým, každou chvilkou jsme se báli, že to neprojde, že se to neprosadí, že se to otočí a tak různě. A vlastně jak přibývaly ty dny a zhromažďovalo se čím dál víc lidí, tak už bylo jasné, že to asi teda proběhne dobře. No a můžu vám říct, že jakkoliv jsem tomu velmi fandila, takže jsem z toho teďka zklamaná, rozčarovaná. Rozhodně jsme si to takhle nepředstavovali. První věc, kterou jsem jako já si u sebe říkala, že ti lidi, vlastně, co tam nastoupili, neměli vůbec žádné zkušenosti s vedením nejen teda republiky, ale s vedením fabrik a a plánování a ničeho. A že všechno bylo špatně a ono tak všechno docela špatně nebylo, že jo? A tak si myslím, že všechno, i ta privatizace a to všechno, že to bylo prostě nedomyšlený, nedozrálý a že na to ten Český průmysl nebo československý průmysl dojel, protože přece jsme nějaký jménem v tom světě měli, a kam se to ztratilo, kam se ztratilo první Brno Králopolska všechny textilky v Brně. To mluvím jenom o Brně, to už nemluvím plzeň, Praha, pro op. Prostějov. klady se dokázala prodat i voda tak to už jsou věci, které jako i ten obyčejný člověk tomu přestává rozumět a přestává to skvalovat. Nebo já si to tak myslím, že to nebylo dobře. Já bych řekla, že se změnilo hodně. Jednak se změnilo to, že ti lidi skutečně mají vyšší úroveň, než měli za těch 60., 70., to už nemluvím o 50. letech že ta úroveň šla opravdu nahoru, že ti lidi si stojí mnohem lépe. Za zavedení plynu v tom 89. roce to postupovalo pak teda vodovod, tady, to už jsem říkala, vesnice byla suchá, takže ta voda teda hodně prospěla. Máme tady krásné hřiště pod lesem, co vybudovali nohy balisti. To je opravdu úžasný koutek přírody. Je tady ta sokolovna kde, a hřiště, Takový hřiště fotbalové, jako máme my, nemá třeba ani některé větší město. Je to specifická dědina, když to vezmete, že dřív se ty vinice všechny obdělávaly ručně, teď už je jenom jejich pár, co jsou obdělávaný to se všechno hnůj se nosil na zádech v Putnách, že jednou za čtyři roky ta vinice musela hnojit. A teďka samozřejmě nahoře to panorama dělal ten, dělali ty smrky, ten les, což bylo moc hezký. Potom se smrky vykácely, tak panorama se ztratilo, teď už někde plat zase dorůstá. Ale to, že je tady ten les, byť šumice jako takové nemají les, protože část pohájenku jsou pozorice, od hájenky jsou vitovice, takže my ale přístup do lesa máme, ještě nám to nikdo nezakázal. Mně se prostě v Šumicích líbí a líbí se mi, že tady máme opravdu takovou tu společnost, že když si vymyslíme nějakou ptákovinu na ples, na vaškarní na ples, nebo uspořádáme něco, že jsme si tady uspořádali takový retro první máj, který jako, když si to vezmu, že tady byli žiguláky žlutý z předešlé doby, že tady byli policajti v zelených uniformách, že tady byli čtyři policejní psi. A teď si vemte, že ten podědní a že někteří lidi si vůbec ani neuvědomili, že to je recese, že to není doopravdy. A že teda jako když ten zelený policajt zastavoval dopravu, že jak, jak všichni poslouchali a respektovali a vůbec jim nedocházelo, že je to recese. Takže pak jsme stejně uspořádali sportovní akademii a vím si, že v málo které dědině by dokázalo 16 chlapů si koupit bílý trenýrky a cvičit spartakiádní cvičení vojáků z nějakého roku spartakiády, já nevím, který to bylo cvičení, ale to jsou prostě věci, které jako to, my jsme si udělali retro mrdžo, já vím, že museli jsme vysvětlit, že mrdžo nevymysleli komunisti a že to byly švadlenky ve Spojených státech, akorát tady se to potom jako strana vláda to uchopila jinak, že ožírali se chlapi, ale když si vezmete, že nám tam ti chlapi dělali mažoretky, že si kvůli tomu oholili nohy, že se pak převlíkli do tesilových oblečků a nosili nám ten karafiát s tím šeříkovým mydlem a chlebiček, tak to se málo které jedině podaří, takhle ta pospolitost, prostě ta... A to si mi z toho si vážím, že to jsme dokázali jako tady takhle řádit. No. V 60. letech my jsme začali ty babské hody. To bylo, myslím, 64, 65, první to vám neřeknu. Byli jsme tři z jednoho domu, byla jsem já, byla maminka, byla moje dcerka v kroju. Bylo nás tehdy 65. A to byla celá dědina, bez ohledu přemýšlení nějaké politického nějakého myšlení. Prostě ta dědina spolu držela v těch 60. letech. Dva roky za sebou to bylo, nebo přes rok, pak už přišel 60. pak přišli Rusy, už to nebylo. A teďka v, vlastně v tom roce 2011 ty místní ženy na to navázaly a udělali. A ten první rok byl taky velice úspěšný, protože měli ty hody taky, ale přes 60 těch stárek, nebo dokonce těch 65. A vždycky to, prva to měli rok po roku, pak to dělali o, přes rok, vždycky. Teď samozřejmě COVID to zbrzdil, ale letos už zase byli. Bylo jich teda jenom asi 630, ale i tak to měli pěkně udělaný, nacvičenou takovou vystupování, a i v té sokolovně. A to si myslím, že je moc pěkný zvyk tady toto, a to by se mělo teda držet. Pak mají hody mladí, Učil si kroje kjovské z okolí, kjovské kroje, i když my tady šumické kroje máme taky asi šest nebo pět nebo šest jich, co teda se pořídili, tak myslím, ve 14. roce jsme byli tři oblečeni do těch šumických krojů, tak jsme to jako vedli. Ale myslím si, že to je velice dobře, že ty hody tady jsou, jak těch mladých, tak těch, těch tady. opravdu čím je člověk starší, tím víc lpí na tom domově nebo na, té původní, na tom původním místě, odkud, kde se narodila, kde prostě prožil to dětství a mládí, tak ze Šumic mě nikdo nedostane, pokud budu sama moc o sobě rozhodovat. Mně se tady prostě líbí, mám tady spoustu známých, mám tady kamarády, kamarádky a to je, myslím, to pouto, který tady drží, protože když člověk má kolem sebe lidi, na který se těší, s kterými mají rád, tak si myslím, že to je právě to, co dodává tomu domovu, nebo to, co prostě dokresluje takovou tu hezkou pohodu. A já mám, Šumice, moc ráda, jsem tady ráda. Já bych jim popřála, aby se dařilo, protože teďka mají v plánu postavit mateřskou školku, což bude zase pro dědinu určitá, jednak to bude nálož teďka, ale aby se ta dědina rozvíjela pořád, už tím, že se sem stěhují mladé rodiny, že staví domky, tak už tím, jako se ta dědina omlazuje a rozšiřuje, zvedl se nám počet obyvatel, že? tak přeju, aby se šumicím dařilo, aby vzkvétali, aby nebyly žádné rozbroje, aby se lidi neposuzovali podle toho, kdo chodí tam nebo chodí tam, aby prostě ta dědina držela tak, jak držela v těch nejhorších letech, které byly. A to si myslím, že to záleží na každém z nás, aby ta dědina byla pěkná, aby jsme si ji vážili, aby jsme si vážili i těch zastupitelů, kteří doufám budou pro tu vesnici dělat vše, co bude v jejich silách.